kolik mi nechali jídla. Je to vymeteno. Ještě si plasněte. A utřete si pusy, Tome. Pojď Tomovi ubrousek. Jo, ten. Vy jste smraděší. Nenechovat si koupit zmrzku, kde chcou. Chcou jíst husy a chci ty husy. Já mám ještě příšku místa dost. Já mám pro zmrzlinu. Já mám pro 2. A proč si... Musíš hranolky. Prostě. Dáme si ještě ty hranolky. Jo. Všechno vyzobáme. A kromě toho citronu. Já sníme ho oba. Tome sníme tento hranolek. Každý si jeste svůj hranolek. Ježíš, se na ně. Co sraň? Jste to viděli? Tož to sourozenci nemůžou dělat. Budem. Nic nedal. Vidí to svědl. Co to Ne, byste? namočíme si. Každý si namočte svůj rysel do pusy. A už to má na šase. Šák, utři se. No, když ty se utříš, to máš spalcuje hranolky. Jak on valí. To mi dává. Jak ten citron. Tome, polož to. To je smrát. Utři si ruce. On si musel Máš líznout. na té ruce, máš tatarku. Na té ruce máš tatarku. Utři si pusu z prase. Všechno Teď se jsme má husnit sem tátu a tebe s ním taky, hám, že?